První květnový den se tradičně schází milovníci vína z širokého okolí do Hustopečí na zdejší prvomájovou výstavu vín. Ta patří mezi prestižní akce podobného druhu a v letošním roce se uskutečnila již po 48. První květen je vlastně už tradice, protože tady ta výstava už běží od toho roku 1946. Vždycky přiláká velké množství zájemců, sice teda dneska je bohužel neděle, špatné počasí, tak ta návštěva je zatím slabší, ale věřím, že se to vylepší, že ti lidi nakonec stejně ještě přijdou. Loňský rok nebyl vinařům příliš nakloněn. Špatné počasí a následné choroby révy vinné způsobily nízkou úrodu hroznů. Proto pořadatelé výstavy měli při přípravě o něco více vrásek na čele než v minulých letech. Měli jsme z toho obavy, protože všichni víme, jak dopadla loňská úroda, ale nakonec výsledek 620 vzorků, které se vybrali z celého okolí, nás překvapilo mile. Teďka nás ještě jistě mile překvapí účast občanů, takže já myslím, že to mluví hodně o tom, že ta naše výstava je známá a že nejenom tato výstava, ale všechny další akce hustopečské, vinařské, že mají dobrý zvuk a jméno a že lidi sem jezdí a budou jezdit. Nakonec se na výstavě sešlo 373 vzorků bílých vín a 244 vzorků červených vín. Nejčastějšími odrůdami bylo veltlínské zelené, Riesling vlašský a Riesling rýnský. U červených vín pak dominovala Frankovka, Svatovavřinecké a André. Jak se vám líbí tady na této výstavě a proč jste vůbec sem došla? Líbí se mi na výstavě a už jsme tady pátý rok. Jaká jsou vína? Vynikající, ale k červeným jsem se zatím nedostala, jenom bílé. Já jsem velmi spokojen, ta výstava má úroveň, má čím dál větší úroveň, jak do prostředí, tady v hotelu Centro, tak i do kvality vín samozřejmě. Já jsem na téhle výstavě poprvé, takže pro mě je to docela těžké hodnotit s předchozími ročníky, jestli to bylo lepší nebo horší. A jsem zatím na začátku, takže nemůžu hodnotit, jestli jakou úroveň ty vína mají, ale zatím to vypadá, že docela dobré. Na to, jaký byl údajně loni slabý ročník těch vín. Na výstavě bylo uděleno 5 prestižních cen. Šampionem bílých vín se stal inženýr Petr Herzog za své Neuburské ročník 2010, který získal i cenu za nejlepší kolekci vín. Pochopitelně každý úspěch potěší, když dneska já tady nejsem za sebe, ale za synátora, protože to je už úspěch jeho, protože já už jsem skončil s vinařením nebo neskončil, pomáhám mu, pochopitelně děláme to spolu, ale teď už je potřeba, aby to vzali do rukou mladší, když asi ta mladší ruka je tam vidět, a o to je to možná lepší, ale je to o štěstí, o náhodě, o tím, kdo to boduje. Tady je spoustu nádherných vín, které si stejné ocenění zaslouží. Možná spíš jak ty vína, které byla oceněna. Šampionem mezi červenými víny se stala Frankovka ročník 2009 inženýra Karla Otáhala, který si tím pádem odnesl i cenu hustopecké kvasinky za nejlepší Frankovku. Je to i tím, že se dělají vína klasicky selsky, nepoužívám žádné technologie, snažím se, aby ty vína byly opravdu vyzrálí, ale je to samozřejmě surovinou. Surovina, která je dovezená do sklepa, je ta nejdůležitější. Děláme to v malém sklepě, ta dávka je nějakých 150 litrů zhruba na ty odrůdy. Hrajeme si s tím ve sklepě, má čas to víno vyzrát a je to prostě ta láska k tomu a porozumění. Tak jak mě můj táta to od malička učil, tak to dělám pořád. Tady jsem uspěl s Frankovkou, teď bylo v Kobyli, jsem vyhrál zase nejlepší červené vína s kabernetem, zase jinde třeba propadli, je to těžké, je to o té degustaci, je to o té chuti. Můžu říct jedině, že byli opravdu špičkově dobří degustátoři, takže jedině tím. Poslední cenu hustopecké kvasinky za nejlepší veltlínské zelené převzal doktor Jiří Kunc. Prvomájová výstava vín v Hustopečích oslavila letos už svůj 48. ročník. Do padesátky už moc nechybí. Chystají se pořadatelé už teď na jubilejní ročník? Zatím ještě jsme to tak neřešili, protože dost běhání a starosti bylo tady kolem této výstavy, ale samozřejmě, že se na to budeme pečlivě připravovat. Možná by stálo za zvážení pouvažovat o pořádání třeba oblastní výstavy nebo tak nějak, ale to samozřejmě je otázka diskuze na výboru, protože je kolem toho opravdu hodně práce. Hustopeče jako vinařské centrum svého regionu jsou známé pořádáním celé řady vinařských akcí. Které nejvýznamnější nás ještě čekají v tomto roce? Před náma je 25. června putování kraje Mandré. Už
teda akce, která má taky své jméno, loni bylo přes 800 účastníků, letos doufáme, že jich bude ještě víc. 20. srpna s velkou pravděpodobností bude výstava vín vinařů z Turhandlí. No a pak před tím týden budou hody 13. a 14. srpna. No a pak už se asi začneme připravovat na Burčákové slavnosti a po nich bude Král vín České republiky 2011, bude 15.10., pak budou svatomartinské, pak bude asi veliká akce druhý světový duel vín Hustopeče 2011 a já myslím, že i mé šedivé vlasy už nebudou žádné.